Zdravím vás. Začíná pořad Za hranicí a mým hostem je tentokrát Niki Exploring Valtošová, která je digitálním nomádem a nachází se v Indonésii. Nazdar, Niki, čau. Zdravím tě, Vláďo. Krásný den všem. I tobě. A kde se teďka nacházíš? Já se teď nacházím vlastně v nejjižnější části Bali, oblast Pečatu. Je to kousek od Uluwatu, to už je lidem trošku známější, protože tam je ten známý chrám. Takže z Bali zdravím, už mám 7 večer. Hele, je Bali opravdu jako ráj? Pro mě jo, ale samozřejmě má to i svý negativa, i svý úskalí, záleží, jak se na to člověk jako dívá. Je spousta jako věcí, které tady třeba Češi by nedávali nebo nedávají a balej to. Je to všechno takový jako intenzivnější, takže ten ráj se tu dá najít, ale podle mě se dá najít jako kdekoliv na světě, ale záleží na tom úhlu pohledu, co ten člověk jako od toho očekává a jestli se to s tím očekáváním potká. No, já bych očekával, že pro digitálního nomáda je ráj všude, kde je dobrý internet. A to naprosto souhlasí. Přesně tak. To je jediný omezení. No, jako to v tvojí práci jako maximálně potřebuješ. Jak je to tam s netem? Jako funguje to dobře v Indonésii? Jo, právě to je jeden z důvodů, proč jsem se vrátila zpátky na Bali. Mně se třeba trošku víc líbilo na Srí Lance, ale bohužel ten internet tam byl tak jako špatný, že se to nedalo. Nedali se dělat pracovní hovory, ale tady v Indonésii, konkrétně na Bali, tak všude je super Wi-Fi a i data. Takže když někde není jako Wi-Fi, tak tady je strašně levný vlastně koupit si data, lokální SIM kartu. A za 100 korun tady máš 12 giga dat, který krásně jako šlapou. Já to znám ze světa, jo, ale za nás všechny Čechy se musel udělat ten ksicht, protože jo. Když se srovnají ceny v Africe, v Ázii, jo, tak pak člověk zjistí, že tamhle v Mauritánii má net za 12,50 Kč, úplně jako mega to frčí, přitom ne. Na levo poušť, na pravo písek, jako teda... Nevadí. Prosím tě, když se staneš digitálním nomádem, tak to si všechno zařizuješ dopředu a potom vyrazíš, anebo prostě někam vletíš a pak to řešíš? Já tím, že mám stabilní klienty, tak vlastně ve smyslu jenom řeším to, kdy kam přiletím a jaký tam bude ten internet. Je fakt, že teďko musím říct, že už nejsem takový ten digitální nomád, že bych cestovala z místa na místo, protože ty praví digitální nomádi mají prostě notebook a jedou s batuškem a fungujou. Já už jsem tady taková usazená, bych řekla, na tom Bali, takže... Řeším jenom ten internet a Bali tím, že ho znám, tak pro mě jako nebylo problém se tu tak nějak jako aklimatizovat. Naopak pro mě je to lepší, protože já třeba nejsem vůbec jako raní ptáče, jo. A ani tady ty nádherný východy slunce to nezměnily. Takže mě vyhovuje, teďko vlastně mám posun 7 hodin napřed, v létě je to 6 hodin napřed, takže konečně stíhám i ranní meetingy v Čechách, protože to dřív pro mě byl hell, takže pro mě pohodička tady, no. Ideálně na je práci. To je důležitá věc, protože když se někdo rozhoduje pro digitální nomádství, tak by vlastně ten časový posun měl brát v úvahu, že jo? To je, když tak vezme, tak kdyby si byla třeba v New Yorku, tak je to takový to jako hodně naprd, že jo? Někdy po půlnoci, jo, nebo prostě... Byla jsem, zažila byla jsem? Jo, byla jsem vlastně i v New Yorku, byla jsem i v LA, což je úplně, že jo, to je třeba 12 hodin, ten časový rozdíl. A to jsem zjistila, že se jako nedá, protože se s těmi týmy jako míjíte a vlastně přijdete o ten den, když to, já tady můžu být celý den na pláži nebo v bazénu, jako třeba dneska. A začínám pracovat ve 4, v 5 odpoledne, kdy v Čechách je těch 10 dopoledne a pracuji vlastně do toho večera, což i mě jako sově hrozně vyhovuje. Je fakt, že někdy končím třeba ve 2 ráno, ale zase mě tady přes den nic jako netíží, takže já klidně vstanu v 10, v 11 a pro mě je to ideální. Ale potkala jsem třeba tady slečnu, která to po 2 měsících vzdala, protože jí to právě nevyhovovalo. Mít jako třeba koly do 5, teda od 5 v Čechách, tak to máš třeba do půlnoci, že jo, tady. A po 2 měsících už byla tak vyčerpaná, že se vracela zpátky na Slovensko.
takže na to určitě pozor. Mě tak napadá vlastně, on není ani žádný rozdíl mezi home office a tím, co máš ty, že jo? Vůbec ne. Vůbec ne. Mně se teda líbí ty nabídky většiny firem, je, že máš home office a pak ti řeknou, že musíš jít dvakrát týdně do kanceláře. Ale jako já, my jsme pracovali kompletně na dálku, všechno odbavuješ na dálku. A vlastně jedno, jestli jako e-mail nebo ten Zoom call zapneš v Praze nebo v Dánsku, v New Yorku a nebo jako v Indonésii. Jo? Takže... Ne, jako ono totiž zní vlastně jako sen a on to možná i sen je, ne? Jakože vlastně těch negativních stránek toho digitálního nomádství je vlastně minimum, protože to splňuje to hlavní lásku jako k cestování nebo touhu být v zahraničí. Má to nějaký jako negativa, co lidi jako nevidějí a je to velmi jako důrazný negativum, který přijde brzo? Jo, určitě důrazný negativum je, pokud je člověk, třeba jako já, zvyklý makat v korporátu nebo jako zaměstnanec. A vlastně jsme k tomu i dost jako vychovávaný ve škole, že z nás budou dobří zaměstnanci jednou, protože si najdeš dobrou práci. Tak pak na tebe padá za prvý ta tíha té sebezodpovědnosti, kdy najednou si přesně musíš zařídit socku, zdrávku, daně z příjmu, že jo, se platí. Jo, v korporátu přišla paní, že jo, dala mi podepsat 3 papíry a bylo to vyřešené, jelo se dál. A druhá věc je, že si scháníš klienty sám. Jo, pokud děláš fakt freelancera jako já, nemáš třeba zaběhnutou třeba firmu, jakože třeba nechci jako SROčko, ale chci jenom pár stabilních klientů, tak najednou řešíš ty peníze, že jo? Není to jako, že každý měsíc dostanu zaručenou výplatu, pokud nemám třeba domluvenou, já mám výhodu, že mám domluvený všechno dlouhodobý spolupráce, takže ten příjem mám vlastně jako pravidelný. Ale když člověk začíná, tak najednou, že jo, jeden měsíc dostane třeba 5 000, druhý den si vydělá prostě 100 000 a teď to jako řeší. Druhý den si vydělá 100 000? Cože? Ne, cože? No, jako mě, záleží co, to je spíš jako v investicích, ale ne, další měsíc jsem chtěla říct, pardon, to jsem se přeřekla. Ne, protože jsem si říkal, jako proč tady sedím, proč nesedím teďka jako v letadle na Bali, že jo? A záleží jako samozřejmě na tom oboru, co člověk dělá. A další věc je, že si hradí veškerý náklady, že jo? Já jsem třeba v korporátu měla firmní počítač, firmní telefon, přesně nemusela jsem řešit nějaký internet, to jsem měla všechno firmní, bonusy, že jo, stravenky, tak to prostě člověk najednou nemá. Tak pro někoho ten krok do toho, že tyjo, tohle všechno si musím zařídit a nemám jistotu toho pravidelného příjmu, protože bohužel se ještě může stát, že narazíš na klienta, který ti nezaplatí fakturu. Jo, znám. Nebo nezaplatí ti 3 faktury. No a, že jo, a zase soudní náklady, vyplatí se ti to řešit. Jo, takže to jsou asi takový jako negativa, nejen jako nomádství, ale freelancerství nebo podnikání obecně. Já vzhledem k tomu, že jsem v mládí měl pár brigád a jinak jsem živnostník, tak vlastně mi přijde tady to zařizování všeho kolem naprosto normální, ale je fakt, že když někdo vyjde z korporátu, tak je to asi ten šok, že tohle to všechno se musí udělat a ta paní s těma třeba papírama tady není. Takový to jako když jdeš prostě z domova a samostatníš se, akorát, že ty skončíš na Bali, ty jo. To je fakt jako, to je luxusní, protože já si myslím, že spousta lidí chce udělat ten první krok, ale vlastně tím, že ho neudělá, tak se nikdy nikam nedostane, ale ono to vlastně tak těžký není, ne? Jenom prostě hop a potom už se to všechno veze. Ne. Je to tak, je to přesně jenom o tom přesvědčit a zkusit si to, protože člověk strašně zabředne do té komfortní zóny, že jo? Chodí ti ten pravidelný plat třeba, víš, kam no, si vracíš domů, víš, kam chodíš do fitka. Pojď namotivovat ty lidi, kteří to chtějí udělat. A je přesně. Prosím vás, zkuste to, protože nemáte o co přijít. Já jsem třeba takhle žila půl roku v Austrálii a strašně jsem tam vytekla. Jo, prostě tehdy jsem si na to brala ve 20 půjčku, prostě nic jsem si tam nevydělala, protože s mojí šikovností strčila jsem prostě jako do mixéru, takže hrozný to bylo, prostě mi teda zůstal, ale že tam člověk třeba nemohl pracovat, vysoký náklady, ale udělala bych to znova, protože já teď ve svých 33 tady nesedím a neříkám si, tyhle, kdybych tehdy v těch 20
odjela do té Austrálie, kde jsem mohla být. Jo, já teď vím, že jsem mohla mít třeba prostě jako v celku, ale ne, jako vrátit se můžete vždycky. Mně totiž přijde, že spousta lidí ty rozhodnutí dělají, jak kdyby měly být jako na celý život. Takže pálí mosty, jo. Jo, že prostě, jo, přesně, že teď odejdu na Bali a vlastně už se nemůžu vrátit třeba, jo. I to, že zjistíš, že to pro tebe není, že přesně ti nevyhovuje časový posun, nebo to vedro tady, a, nebo to místní, to je jedno, tak ale budeš mít tu znalost. Budeš mít tu znalost a řekneš si, hlavně ten korporát vlastně jako vyhovuje víc, nebo to stálý zaměstnání v Čechách, a, ale nebudeš si muset říkat, co kdybych tehda. Hele, mě jako slovo korporát to to. Naprosto děsí, jo, nicméně představa, představa jako, že ležím někde pod palnou s noťasem, připadaj na dobrý net a prostě komunikuju s klientama je fajn, takže jako OK, fandím ti, třeba se tomu taky někdy dostanu. Každopádně máš možnost si dát třeba čerstvý kokos, že jo, prostě paráda, pohoda. Jo, přesně, to úplně na čas. Vůbec to nebylo plánovaný, vůbec ne. Ne, prostě co se týče třeba techniky, jo, tak spousta lidí si myslí, že když vyjede mimo Evropu, tak je problém něco sehnat. Já myslím, že na Indonésii, prostě, nebo v Indonésii na Bali sežeš naprosto všechno. To je si ani nic z Česka nevozíš a ty do Česka ani nejezdíš, ne? Ne, vlastně teď jsem v Česku nebyla od toho listopadu 2020, takže já už ani nevím, co je únor 2022, takže přes rok. Jako přivezla jsem si notebook, mám tady externí kameru, přiznám se, že to všechno teda mám zajištěný, ale od partnera, protože nejsem úplně ten technický typ, mám to stejný s autama, jakože řeknu ti, že notebook je stříbrný a, a to je asi tak všechno. Ale přesně není k tomu jako nic speciálního a další věc je, že spousta lidí má furt to Bali zafixovaný jako nějakou džungli, jo? Že tady prostě bude ve stanu někde mezi palmama a tak. Tím bych asi nesouhlasil, já bych řekl, že spousta lidí má zafixovaný Bali jako jo. Party ostrov nadspanej turistama, kde ve frontě čekáš na stejnou fotku jední sochy. Tak jo, tak to je možná, protože nejsem jako party člověk, já vlastně nikdy nechodím na ty party, tak možná proto to tak jako nevnímám. To mi ani neříkej, ale, to mi ani neříkej, protože já potřebuju přesně, jo, známý balíský kluby, to nás všechno čeká, jo, ty omelety s těma halucinogenníma houbama, jo, to všechno mám na seznamu, jo, to musí padnout. Ježiš, to nevím, co s tím uděláme, pokusím se něco jako vymyslet, ale bohužel já jsem takový jako docela nudnej člověk. Ty jsi řekla jednu důležitou věc, přesně. Jo, promiň jenom, to, ty mi říkáš ještě bokem takhle nudnej člověk, když se člověk podívá na YouTube, na Nikki Exploring, tak tam máš spoustu videí, kde se snažíš jako pomáhat, kde se snažíš jako nějakým způsobem usnadnit lidem cestu na Bali a dát nějaký informace, přesto je dneska už asi neplatí, až to bylo natáčení před koronavirem. Ale ty jsi řekla strašně důležitou věc, že jsi tam s partnerem. To je spousta lidí, že jo, jako ano. Má pocit, že digitální nomád je někdo, kdo prostě je sám a samota mu nevadí a prostě pořád u kompu a někde jinde, ale řada digitálních nomádů vlastně cestuje vedoucí, že jo. Je to, no, já jsem vlastně na Bali byla poprvé ve 2017 sama a to právě, když jsem skončila v korporátu, tak to pro mě byl šok, že já jsem byla trošku workoholik a teď jsem nevěděla, co mám dělat. A kámoška mi napsala, pojď za mnou na Bali. Ona vždycky půl roku surfovala tady v Indonésii a půl roku na léto jezdila do Čech a já, ježíš, kde je Bali, že jo? Já jsem prostě, a ona, kup letenku do Denpasaru a o zbytek se nestarej. No tak jsem koupila letenku a přiletěla jsem na ty 2 měsíce. No a poslední den mýho pobytu jsem potkala tady kluka, Michala. A říkala jsem Čecha. Si, jo, tady nějaký jako Čecha, mladíček a myslela jsem si, že je tak jako o 5 let minimálně mladší než já. Pak jsem zjistila, že je teda o 5 let starší, ale vtipný bylo, že jsme pak zjistili, že v Praze bydlíme 2 stanice od sebe. On bydlel na Vyšehradě a na Budějovický. Takže on začínal 2měsíční pobyt. Takže když se vrátil v létě, někdy v tom červenci, tak jsme se začali jako výdat, ale já jsem přesně říkala, hele, já se budu chtít jednou odstěhovat zase někam jako do tepla a jako se mnou to na vztah asi moc jako není a tak. A on říká, no to je super, protože já chci jako, mě ta zima taky strašně staré, že jo, já prostě tady být nechci. A já jsem ale furt jako uvažovala, furt jsem zase po návratu pracovala, že jo, v tom korporátu a
On se fakt odstěhoval v to září, v září 2017. No a pak mi k Vánocům, nebo vlastně k Mikuláši, koupil letenky na 2 týdny, aby jako mi udělala radost, takže jsem dorazila a říkala jsem si, hej, to je fakt ale to, co chci. Takže já jsem přijela vlastně po novém roce, jenom jsem zbalila všechno do krabic a v únoru 2018 jsem odletěla a začali jsme spolu vlastně tak jako přirozeně jako žít. A tak to plynulo a jsme vlastně tady doteď. My jsme se pak jako vrátili, když nám došly úspory, protože mám teda 2 srovnání, když se žije z úspor a ty dojdou, a pak se musí makat, tak jsme se vrátili, protože tehdy ta práce na dálku nešla moc sehnat. Ty firmy byly strašně rigidní, prostě přesně všichni chtěli, ať chodíš jako do kanceláře, jo, byť stejně 90% té práce si mohl dělat jako na dálku online. Takže jsme se vrátili, samozřejmě jsme do týdne oba měli práci v těch kancelářích, protože to bylo hrozně easy z naší praxí. No a říkali jsme si, hele, ale našetříme zase a jedem jako pryč. Ale co jsme si říkali? Že už nikdy Bali. Jo, my jsme byli otrávení z něj, protože v tom 2018 to bylo hrozný tady. Přesně jak si říkal, jo. Doprava, strašně moc turistů. Každý tě chtěl vlastně jenom obrat už, protože všichni byli greedy. Jak jsme jezdili jen ty lidi fakt na těch 14 dní. Jako Kelenking Beach na slavná na Penidě, tam stály lidi 25 minut frontu a střídali se tam, aby si tam udělali fotku s tím slavným útesem, no, s tím T-Rexem. A já jsem říkala, hele, tohle jako na mě není, teď si šel do Ubudu na ty slavný rejžový terasy a každých 10 metrů tam stála prostě místní paní a donation, že jo, jakože... Nějakou outboardu. Ale nepustila tě dál, když jsi tu donation nedal, že jo, jo. Takže já jsem říkala, tě obaly už nikdy, to je tak prostě přeturistovaný a hrozný, doprava strašná a tak. No a jeli jsme na tu Srí Lanku na zkoušku právě, kam bychom se jako odstěhovali, ale kvůli tomu internetu to nešlo, takže tam jsme byli jenom měsíc. No a pak jsme si říkali, tak kam pojedem. No, to bylo 2020 a v březnu přišla korona, přestalo se lítat. Tak jsem si říkala, tyjo, a já říkám, ale já už další zimu v Čechách prostě nedám. No a vlastně jsme to vychytali, takže v listopadu jsme našli způsob, jak se dostat na Bali a tím, že jsme to tu znali, tak to říkáme, je, hele, promiň, jenom, že tě přeruším, jo, ale měsíc. Ono se přece na Bali nedalo. Bylo úplně zavřený. To jste našli nějaký tajný způsob, jestli se nepletu. Byl. Ne. Ono furt je jako zavřený, ale dalo se sem na takzvaný business víza. Protože když tu člověk chtěl být deal, tak vlastně na Bali do 30 dní pobytu si nepotřeboval žádný víza, to byly ty turistický, jenom si dostal štempel do pasu a mohl si tu 30 dní být a pak si vypadnul a nic si neplatil. Když si tu chtěl být deal, tak si mohl mít ty social víza, B211 mají označení, a to už to mohl být 60 dní. A ty se dali 4x prodloužit, na to mám právě to video. Ale to bylo před covidem, že jo, všechno. Že se na to hodně ptali. A to bylo před covidem. No a oni potom udělali, že se můžeš jako na business víza. A jo, tady Indonésie funguje trošku jako jinak. Takže jsou ty turistický víza, social víza, měly označení B211. A tyhle business víza mají označení B211A, ale vlastně na ně nemůžeš dělat business, jo? Ty sem jako jedeš ho sem konzultovat. No a takže to jsme si zaplatili přes tu agenturu, kterou jsme jako znali, protože jsme ten proces vlastně vízovej tady jako měli zmáklej. No, takže my jsme vychytali to okno, to byl asi měsíc v tom listopadu. Myslím, že říjen, listopad, tak nějak se sem dalo na tyhle ty business víza jet a potřeboval si PCR test, akorát víza. Nic víc nebylo jako v podmínkách, žádná karanténa. No a my jsme přiletěli někdy 13. listopadu nebo tak nějak v půlce listopadu. No a v prosinci to zase zavřeli komplet. Takže my jsme to fakt chytli na poslední chvíli a od té doby jak jsme vlastně tu. Ty jsi říkala, že to je pořád nějak zavřený, já jsem četl, že už se otvírá. Je to otevřený, jako, ale pořád potřebuješ tyhle ty víza,
A je navíc ta karanténa. Ta karanténa je dost prudá, protože doteď byla 10 dní povinná v Jakartě ve vybraném hotelu, což ti vyšlo víc vlastně než celý třeba pobyt. To znamená, když si chtěli jít jako na 3 týdny, tak z toho 10 dní strávit jako zavřený v místnosti, kde nemůžeš na, jako na chodbu. Je fakt těžký, je povinný očkování, mít plný očkování a samozřejmě PCR testy. Teďko to otevřeli a nešlo se dostat jinak než přes tu Jakartu, jo, že se nelítalo přímo do toho Denpasaru. Teď to vlastně otevřeli, že už tu karanténu můžeš mít na Bali a je snad jenom 7 dní nebo 5 dní, teď nechci kecat, protože jsem se nekoukala, ono se to tady strašně často mění. Ale problém byl, že vláda tohle zavedla. Ale letecký jasně, společnosti se nelítali, no. Že jo? Protože prostě se to... Takže vlastně teď už snad začínají jako aerolinky oznamovat, že už budou lítat zase přímo na Bali. Takže se to dá, ale furt je to s tou karanténou. Samozřejmě nevím, jak to tady pak bude v té praxi, jak moc třeba tu karanténu budou hlídat, ale v té Jakartě tě fakt nepustili. No, co jsem slyšel, tak Jakarta je takový peklo na zemi, že není o co stát. Takže potvrzuješ, jo? Přiletět, vypadnout. Přiletět a přestoupit nejlépe a to, a nezdržovat se. No, Jakarta je úplně jako jiná. Já jsem tam nebyla, ale mám kamarádky místní, protože spousta Jakartianů se i stěhuje sem. A tam opravdu v některých těch oblastech to je taková jako high class, jako posh třída, že kamarád tam chtěl jet a tam nejvíc jako největší fronty jsou přesně v těch obchodech ala jako Versace a podobně. Takže tady poznáš na Bali, že jsou ty lidi z Jakarty, protože holky chodí zásadně se značkovýma kabelkama na tu pláž. A to se bavíme o nějakých třeba 2-3% populace Jakarty. A zbytek, jsem slyšel, že jako dost velký masakr, že v Jakartě vidíš spoustu lidí pod mostem spát, spoustu lidí na ulici, že v některých čtvrtích je to fakt jako smutný pohled. Mně právě ty kamarádky říkaly, ty dvě, co jsou původem z Jakarty, tak, že už tam právě nechtěli žít, že za prvý všichni si na něco hrajou, za druhý pak si většina lidí bere půjčky, aby se jako mohli vlastně vyrovnat tomu zbytku, že mají taky ty značkové věci a ty drahé věci, na což si ani nevydělají. A vlastně nejsou prý k sobě moc jako vstřícní, jo. Ale říkám, je to jako názor dvou holčin, který jsem jako potkala. Já si myslím, že můžeme trošku generalizovat, ale s kýmkoliv jsem se bavil o Indonésii, tak vlastně říkal, že ty nůžky v té společnosti jsou fakt jako obrovské. Ono je to celosvětový fenomén. Nicméně v té Indonésii bych řekl, že to jde vidět asi hodně, protože Indonésie je značně bohatá země. Mimochodem jsme vůbec neřekli, že vlastně země s největším počtem muslimů, že jo, ostrovů má asi 17,5 tisíce, jo, takže jako bohatá vrstva si tam asi může užívat, ale těch lidí, kteří tam žijou, populace je přes 120 milionů nebo tak nějak, nebo ještě víc. Tak to bych teď, population bych teda... No je to mrtě. Napali, že je to prostě sne. Je to strašně, ale je toho moc, hodně. Takže... Takže jako prostě, tak prosím. Ono to bude asi i odpovídat, jo, pardon, ne, že to bude asi trochu i odpovídat, protože mám jako kamarády i právě na těch vedlejších ostrovech nebo z Javy, kteří jsou muslimové, protože Bali je, tady je převážně hinduismus. Proto je i tak jako oblíbený ten ostrov, protože ty lidi jsou tu hodně otevřený, ale pak většina těch okolních ostrovů už je přesně jako muslimská. Proto já třeba ten Lombok úplně jako nemusím, protože tam je strašně cítit, že ty lidi nejsou třeba tak jako otevření a sdílný a přesně jako jít tam v bikinách jako sama holka není úplně jako dobrý nápad a podobně. A tady vlastně, jak už jsou zvyklí, tak to nikdo neřeší. Tady si můžu i narazit na taky jako ožehavý téma, ono sem paradoxně jezdí i spoustu jako gejů, lesbiček, protože vlastně v těch muslimských okolních ostrovech by je zavrhli nebo by s nimi nezacházeli úplně hezky. Tady ne, že by řekli jo, že by tady dělali gay pride, ale neřeší to jako v těch se to vlastně toleruje, přestože v okolních ostrovech to není ideál, protože prachy. Je to tak, je to tak. A ono jako na Bali jezdí strašně moc Australanů, že jo, to je taková velmi populární destinace. No teďko a moc, to teď, Bali... teď nemohli, protože byli zavřený, že jo.
Australani. Takže... No jasně, ale předtím bych řekl, že jako, když jsem stál třeba na letišti v Melbourne nebo v Sydney a koukal na ty odletové cedule, tak tam hlavně Indonésie. Jo? To je úplně to jako neuvěřitelný, kolik Australanů se tam jako jezdilo dívat na dovolenou a užívat si. Ale, něco jako Angličani k nám do České no, do Prahy, jasně, no. Že jo? Akorát k nám se jedou vylejt na víkend, že jo, tam jedou zakali třeba na 14 dní, no. Je to tak. No tam je to totiž vyjde stejně jako ty Angličany u nás ten víkend, že jo, takže. To je fakt, jako. Mimochodem, tvůj partner je taky digitální nomád? Vlastně dá se říct, že ano, jemu teda pomohla, nebo jim, ta korona, protože on pracoval pro jednu menší firmu, která dělá e-shopy a díky tomu, že přišla korona, vlastně byl nařízený home office a ten home office trval asi půl roku a zjistilo se, že tu práci furt může dělat i z toho home officeu a ty výsledky má furt stejný, tak si pak jako domluvil, že vlastně odletíme. A dělal vlastně odsaď pro tu firmu ještě do loňského roku a pak má nějaký svý projekty, protože jeho baví ten svět jako investic nebo konkrétně Bitcoin a nějaký NFT a do toho já nechci zabředávat, protože, protože tomu za stolik jako nerozumím. Takže on teď dělá nějaký... Jsme jako dva, pohoda. Grafiku a tak pro tyhle si projekty. Takže vlastně taky, ale pracuje nadál. Tady za to platí i, myslím, trest smrti dokonce. Karma na Bali funguje strašně rychle. Oni vlastně jako nechtějí moc pracovat. Že je sprchovej kout štětkou na záchod. Takový jako devadesátky v Čechách. Oni jedou na skútru, oni u toho kouřej. Co ty halucinogenní houby? No. Doufám, že se to nikam nedostane a mě nevyhostí.